Je, dítě. Ty jo. A? Hustý. Dobrý místo. Videotéka. Hop. Tak. Co tady je? Minecraft. MC Mania. První série. To je dobrá. Co dál? Survival Island. Jo, to je s tím Zimetem. To je taky fajn. Novinky. Ty jsem viděl včera. Nebo předvčírem, to je jedno, prostě jsem je viděl. Voicelog. Jo, ten je dobrý, jo. Nevím. A ten Survival Island, tam si mi to fakt daří, no. Tyjo, kolik už našli těch diamantů? 20? Tak nějak. Myslím, ne, jo, to je s tím, to je jak tam vytvořil tu farmu s těmi stromy. To je hustá, no. To je fakt hustá. Na co se kouknu? Ne, 2, 3, 4, 6. Pana Orel. Sakra, kde mám tu minci? Nějaká se nic. Tak mince to za mě nerozhodne. Nevím. Může mi někdo říct, na co se mám kouknout?